tak je bezpečně prokázaný, že ten člověk byl asi před 6 měsíci zastřelen pistolí ráže 7,65. Ze zbytku kostní dřeně v bederních obratlech zjistili, že je krevní skupiny B. Antropologové určili, že tvar jeho lebky je totožný se všemi dostupnými fotografiemi od toho sedláčka. A protože i prsten, který jste na místě našli, nese jeho iniciály, členové rodiny ho bezpečně poznali, tak je jeho totožnost jasná. Ani vám snad nemusím říkat, že teď rozjedeme pátrání na plný obrátky, že to všechno bude koordinovat město. Takže mě zbývá jenom se zeptat tedy náčelníka, kdo povede pátrání tady na obvodě. Pátrání povede nadporučík Pekař.